Čau lidi, tady máme druhý díl vězení. No a jdeme na to hnedka. Tak jo, prosím, nestřílej po mně, neuspávej mě. A teď to odbírá like, neuspávej mě, ne. Dělej. Jdeme. Já tady chci vidle ve vězení. Tady to bude příjemný, moc příjemný. A tady pomoct. Je to nepříjemný, nemám ani svůj iPhone. Nemám svůj iPhone. S ním si jí zdá, že jsem moc těžký, ale co s ním udělá? Kam mě neseš? Já. Au. Tak budu tě muset uspat. Neuspávím, prosím, ne. Prosím. Těmihle prášky. Ne, nebudeš mě píchat. Dělej. Yes. Ne. Yes. Ne. Tak jestli nechceš prášky, tak ji zaměním. Ne, prosím, to taky nedávej. Ne. Ty mě to uhneš, jo.